našeho milovaného klubu, ale také v den, kdy se společně rozloučíme nejen s ikonou japonského fotbalu, ale s hráčem, který má za sebou nesmírně bohatou fotbalovou kariéru, ale hlavně s naším dlouholetým kapitánem Tomášem Hutschmannem. Krom toho je tady na střelnici dnes pro nás připraven bohatý doprovodný program v rámci dětského dne, který je plný proudu. Samozřejmě nesmí chybět ani fotbalové aktivity, takže si můžete vyzkoušet vaše fotbalové schopnosti a dovednosti. Za malý okamžik začíná první utkání mezi legendami FK Jablonec a legendami AC Sparta Praha. Následovat bude druhé utkání mezi Igerem Tomáše Hutschmana a legendami Česko. Dnes budeme také uvádět nové členy do klubu legend FK Jablonec. No a na závěr dnešního dne tady bude koncert Davida Kollera. Dámy a pánové, 80 let založení klubu FK Jablonec a rozlučka s naším kapitánem Tomášem Hutschmanem. Jsme velmi rádi, že jste tu dnes s námi opět u toho za Jablonec první linii.